Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ladislav Zibura. Ladislav Zibura vystudoval žurnalistiku, že jo, jestli se nepletu, ale... Je to komplikovanější trošku? Ne, já to řeknu stručně, aby to pak upřesníte, ale kromě toho jste studoval ještě něco. Nevím, jestli jste to dostudoval už, ale vlastně, co je takovým určitým fenoménem, který nás by taky k tomu vás s dovolením pozvat, je, že byste se dal na takový pěší cestování, s kterým máte poměrně úspěch. A dneska děláte vlastně takový besedy, kde popisujete to vaše cestování. Tak besedy bych to možná nenazýval, ono to je hodně jednostranné, že vlastně já tam nemám prostor na dotazy. Ale vy to teda přednášíte. Bych tomu neříkal přednáška, já myslím, no, že to tak mě budete asi pořád opravovat. Tak to uděláme, takže mluvte vy a já budu opravovat vás. Já tomu říkám stand-up, protože jsem zjistil, že... český stand-up. Tak, že to asi nejlíp vystihuje tu atmosféru toho. To je všecko? To je všechno, já jsem vám chtěl dát taky prostor. No, ale jo, děkuju. My si tadyhle vyndáme plazmu, aby jsme se podívali, bo já myslím, že je důležitý podívat se na mapky, kam jste už šel pěšky, tak prosím, tady máme, tak můžete říct, začínal jste jakýma trasama, takovýma kratšíma Budějovice nebo co, že jo? Tak, no, začal jsem tím, že jsem šel do Santiago de Compostela, což je jako nejvýznamnější. Santiago de Compostela byla vaše první štreka? Byla to první štreka po maturitě. Řekl jsem matce, že vyrazím, tehdy jsem se rozhodl jí uklidnit. Půjčil jsem ve videopůjčovně film, který pojednával o té cestě. Mm-hmm. Pak se ukázalo, že to je film, který je o tom, že muž asi mého věku vyrazí do Santiago, zemře první den cesty, když ho zabije blesk v Pirenejích. Aha. A tu pouč vykoná jeho otec. Aha. Který nese popel toho svého syna a trousí ho celou cestu. Tak to je docela maminka. Dobrý takový jako guide, takový průvodce. Musel jsem mamince... Abyste šel teda bez urny jenom tak sám. Já mamince odpřísáhl tehdy, že ty Pireneje obejdu. Ona tomu věřila, že půjdu kolem všech Pirenejí. Čili vy jste šel do Santiago de Compostela. To byla první vaše cesta. To byla první cesta. To je kolik kilometrů? To bylo asi 900, já jsem šel tu tradiční cestu z hranic. 30 dní. 30 dní. Já jsem pil hodně kávy, ona v tom Španělsku je znamenitá. Jo, čili vy se neženete, vy jako si umíte počkat. Rychlost mojí chůze jednoznačně určuje cena a chuť kávy v té dané zemi. Jo. Takže v Turecku to jsem štrádoval, že tam kafe nepijou. Takže tam jste přes Turecko jdete rychle. Přes Turecko jsem prošel velice rychle. No a potom byla vaše další cesta. To byla cesta do Říma. Do Říma. A zase, pardon, odkud jste vyšel? Vyšel jsem z Českých Budějovic. Uh-huh. Tam, jak koukám na ty uzavírky, tak je docela dobře, že jsem šel pěšky, že jsem nejel autem třeba. No. No, je to stejně rychlý, akorát, že sedíte, no. A tam jsem šel 40 dní. Šel jsem tehdy se svým kamarádem, Michalem Kubalou, ale Michal se ode mě odpojil po 14 dnech, protože mu bylo vedro. Aha. Mě bylo taky, ale... A on se odpojil jako, že šel jinam, nebo zůstal ležet, nebo... Ne, on si sednul na vlak a vrátil se. Aha, vrátil se. Abyste pokračoval. Hmm. No prosím vás, a vy, když takhle dojdete třeba do Říma, tak tam dojdete a teď co? Vy už vypadáte, že taky budete chodit za chvíli, už poposedáváte takhle? Ne, to já tak dělám jenom... Inspiroval. To já tak dělám jenom ale jako tik, ale když tam dojdete do toho Říma, tak co tam? No tak v Římě, já na ty cíle úplně moc nejsem, takže konkrétně v Římě jsem měl takový nápad, že abych ušetřil za ubytování, takže si ho projdu v noci, že tam přijdu odpoledne. Pak jsem strávil odpoledne v kavárně, vypil jsem asi 8 káv. Mm-hmm. Tedy za mnou přišel majitel té kavárny a chtěl se ujistit, jako jestli je to opravdu v pohodě. Říkal, jako, že i na Itala je tohle hodně. Ano. A pak jsem celou noc chodil. Tak po 8 kávách... Je málo lidí. A vy jste přešel celý Turecko? Přešel jsem, to já říkám, že celý, ale to je tak čtvrtina. A to jsem přešel. Právě. A to muselo být docela dobrodružný, ne? No, to... No, kde tam spíte, když takhle jdete pěšky? V Turecku ty lidé ke mně byli neuvěřitelně pohostinní, takže oni mě odchytli na ulici.
pozvali mě k sobě domů. Každý večer, když jsem byl večer ve vesnici, jak se mě vždycky někdo zeptal, kde spím, občas se i pohádali, kdo mě ubytuje u sebe. Opravdu? Takže tam vznikly nějaké sousedské války. A čím si to vysvětlete, tou pohostinností? Jo, tak to je jednak tak pro muslimy, ta pouť je důležitá, protože mají tu velkou pouť do Mekky svojí. Abyste jim řekl, že jste na pouti jako? No tak ono to člověk pozná jednak tím zrakovým věmem a je to i cítit ten poutník. Je to cítit, smrdíš jako poutník, jo? Ze zkušenosti vím, že po týdnu člověk přestane páchnout sám sobě, bohužel ne svému okolí. Ano, to já mám zkušenost domova tuhletu taky. A mám pocit, že všichni lžou, když mi říkají, že jsem cítit, ale... Počkejte. Tak to můžeme otestovat, já. Ne, počkejte, ale vy teda, vás vždycky někdo ubytoval teda, takže jste přespal v různých rodinách, no ale tak to muselo být dost rodin, než jste to přešel. Tak polovinu nocí jsem strávil v rodinách a polovinu venku. Já už jsem se občas tomu i vyhybal, že jsem vlastně si chtěl užít té samoty. Jo. A bylo jsem to... si schválně přespal někdy v lese a doufal jsem, že nikdo nepřijde mě zas pozvat. A bylo to bezpečný jako? Ohromně bezpečný. Já jsem to konzultoval s ambasádou a tak. Jako párkrát se mi staly nějaké nepříjemné věci, ale většinou jsou způsobené takovou mou hloupostí trošku. Jo. Já jsem tak... Vlastně nejblíž smrti jsem měl asi, když jsem přišel k mrtvému moři. Ano. A, já si rád plánuji ty věci dopředu. Ano. Projektu s to v hlavě, jak to udělám, takže když jsem byl tady v zákulisí a snažili se mě zbavit akné, což trvalo asi 20 minut, tak než mi zalaminovali ten obličej, tak jsem si představoval, jak sem přijdu a budu vtipný a teď se si říkat, teď se pan Kraus bude smát mým vtipům. Ano, pomalu to začíná, ano. Podobně jsem si plánoval ten příchod k mrtvému moři, kde jsem to chtěl zakončit, tak jsem si naplánoval, že ze sebe servu oblečení, vyfotím se na svamu spoušť přirozeně, a pak se vrhnu do vln toho mrtvého moře. Noze. A mně vůbec nedošlo, že když mám ty puchýře, odřeniny a všechny tyhle ty věci, že to není úplně dobrý. Tak ještě rychleji, než jsem se tam vrhnul, tak jsem zase vyběhl ven. To jste vy? Já vždycky poukazuju na to, že jsem spíš typ hruška, když se na to podíváte, na tu fotografii. To nevím, jaký hrušky jako myslíte. Ne, no, tohle je kde? To je u toho mrtvého moře. To je, než se jdete ošplouchnout, jo. Ale tohle jste se asi nefotil sám, ne? Ne, to je na tu samospoušť a... Jo, na tu samospoušť. Zezadu je to focené. Že to je to? To jsem poznal. To zas tomhle jako si na mě nepřijdete, to jsem poznal. Jsem byl na kávě se svojí bývalou přítelkyní a... A tohle třeba kde? To je pán, který mě pozval na čaj. A měl tam takovou kamarádku svojí, bylo to velice hravé, dováděli spolu, trkali se hlavou do sebe. Bylo super, jak se ty lidi umí zabavit bez toho internetu. To hodně inspirovalo. Prosím vás, když jste takhle cestoval přes ty muslimské země a do Izraela a tak dále, tak jaký to bylo? Byli na vás všude vlídný, nebo někde to bylo horší, někde lepší? Vlastně se mi nikdy nestalo, že by někdo ke mně byl nepřátelský, nebo že by mi odmítl pomoct. Fakt se to nestalo nikdy. Jenom jednou na severu Itálie, kdy jsem zazvonil a na severu Itálie všichni mluví německy, což mě mrzelo. Já jsem piloval ty italské fráze a tak jsem tam přišel a říkal jsem buongiorno, Madonna mia a tohle. A dáma se na mě podívala a říkala sprechen Sie Deutsch. Ano. Tak jsem přeskočil na tu němčinu a říkám guten Tag, bitte schön, ich bin ein Pilger und ich gehe nach Roma und ich möchte Wasser haben, jakože bych potřeboval vodu. Vodu, ano, to jsem i já rozuměl. Já si nejsem jistý tou svojí němčinou totiž úplně. Ta dáma se na mě tak podívala přes plot, si mě prohlédla a říká und bist du katolik oder protestant? Já začal šrotovat v hlavě, tak jsem říkal, jo. Koho je tam víc? Se říká, řekl, že jsem protestant, ona začne nadávat na husity, asi, že jim to tam vyplenili. Tak jsem řekl, že katolík a dobrý, dostal jsem vodu. Dostal jste vodu. Takže možná, to byl jediný takový, ale by jinak, mě pokousala třeba. Ale jinak všude k vám byli přátelský, takže to jednou vlastně... mě srazilo auto ještě v Itálii, ale to myslím, že to bylo nechtěně. Věděl, že by to byl nějaký protestant, ale... a tak to je vlastně dobrá zpráva. Z hlediska těch vašich cest, že všude k vám byli přátelský. Ale já si myslím, že to takhle jako funguje všude, že když se člověk otevře trošku tomu světu, usmívá se. Ano. Mimochodem podle antropologů prý úsměv vznikl proto, aby lidé dali najevo, že mají dobré úmysly, že to je úplně jako původní účel toho úsměvu. Takže já tam vždycky přijdu, úsměv je od ucha k uchu. Jediný, komu se mu nelíbil můj úsměv, byli vojáci na hranicích
Palestiny a Izraele, toho západního břehu. Dobrali, tak... že máte plnou hubu výbušnin. No. Oni se na mě kluci tak podívali, měl jsem v úmyslu zamířit do toho západního břehu, tam jsem tušil muslimy a jídlo zadarmo a ty dcery se mi tam líbí, oni jsou půvabné muslimky. A se na mě tak podíval ten voják a říkal, ty jsi úplný magor, teď ty vypadáš jak Američan, prostě ještě s tím svým úsměvem a s tímhle tam chceš jít. Tak jsem musel změnit plán. Vy také zmiňujete muslimky a tak co vy jako si neodpustíte případně nějaký kontakt s ženou takhle při tom cestování? Já bych strašně rád, ale ty ženy si odpustí ten kontakt se mnou. Tak to jste mě uklidnil. Říká se, že ten pot je plný feromonů, ale možná, že už je těch feromonů u mě příliš potom na těch poutích. No takhle to poznáte. Co hmyz? Jde na vás hmyz? Ani ten ne. Ani ten ne. Tak to bude ono. Ladislav Zimura! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi po létě na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Já jsem k vám stopoval dneska. Jsem byl v Pelhřimově dneska a rozhodl jsem se, že pojedu stopem. A stala se mi taková zvláštní věc. Já jsem si udělal takhle ceduly do show Jana Krause, že chci. No, jste ukazoval na silnici. No ale 20 minut a úplně marně. Tak jsem si připravil ceduly Praha. A trvalo mi to minutu. Vzali mě kluci takhle.